Čauka, mňauka, nazdar lidi. Vítám vás opět u bonusové hry ze hry Strašidelný zábavný pár zlomená deska. Minule jsme získali řezačku na škole, vůbec jsme nevěděli dál, ale mě se naštěstí mezi tím načetla nápověda, takže ze svým ráda použijím. Aha, je, že mi to neruší samo. Cože, ono to nechce tam mít? Pusta, tady je takhle. A to je jako čistý. Aha. No to je tenhle scéna. Mě hned přišel nějaký povědom. A teď do patra spustím. A jako takhle vypadá, jako by to mělo dřív vytočit strach. Ale že by nám to zrovna dvakrát pomohlo, to se říct nedá vůbec. A naštěstí to nějak zakecám a za chvíli to určitě bude. Ne, ono nějak nezrovna. Snad to v té dvojce bude lepší. Chtěl by to určitě nějak na tom zapracovat. Tak do trojky buď. Prosím, a tam není hledač. Dobrý, není tam. Ale co? K tomu provazu se ještě přihledá ta panenka dole, to by dobré je přeříznout. Aha, já jsem si teď říkal, jaká panenka. Tak muž tam má asi. To je divný, muž tam má a přitom. Bezva. Ježišmarja, to už tak bezva není. Jo, počkej, to je jednodušší vlastně. Takže prostě, já nevím, jak to vysvětlit, tak vám to přečtu. Klikejte na jeden z menších kruhů, dokud nebudou barevné lístky uvnitř odpovídat stejným barevným lístkům ve vnějším kruhu. To proveďte s každým kruhem a otevřete skřínku. Ano, to máme správně. To je taky správně. A říkám si, že to bychom mohli zvládnout sami. Zase překontroluji správně a teď stačí jenom klikat a ono to něco bude. No vidíte, jednoduše, očuje ten klíč schválně. Že by výměna, kde pak? Ne, naštěstí nápovědu máme v provozu. Já říkám, víte, co by bylo blbý, kdyby se ta nápověda rozbila a my bychom vůbec, ale vůbec nevěděli, kam skočit. No, jako kopii mám udělat, nebo? No, to je pitomost. No, to já vím, že musím utvořit kopii, ale já. No, páska asi těžko. Aha. Ale, že by se skonala nějaká sláva, to je zrovna jako ne. Tak já to pauznu a potkám, až se mi načne nápověda. Tak už se mi načnilo nápověda, ale sláne, co pak mi to pošle.
Esculpirou de uma poada que descendiu. No bravo, os povos da nossa semana com os outros. E podes com os povos, não está de bom. Já te dá frutas. Ah, é um doação. Mas ó, estou com o bem aqui moderno. Ah, era os bichos escolhidos, pô, não está. É muito a condenação, meu bem. É aqui que eu adivo. Ah, por isso. Mas lá. Até te sentar a dormir. Fala. Tendo me reunir com os patrões, eu te chego a andar com a tua. Aliás, nem vim com a minha examinha. Mas isso, Maria. Tá muito bom, né? Até. Já se dá gulho. Ah, eu posso ficar neste ano, nesse menor, de minha cor. Mas tem nada, nada. Estou expulsando as luvas, mas já pego de cá por si, do que está bom já. Ela está já tudo os meus olhos. Só que se me esquecem. Não, lá, agora estou. Devido a dieta, você já estou lá bem com. Jesus Maria, pano. Você tem uma vida. A, B, C, D, E, F. G, H, I, E. Não estou a apoiá-la. É, está tudo normal, não é para minha fracola. É que se tudo desapunhou, não tinha unido. Eu disse também que ela também viaja, eu estou desapinando, mas tu sabes também que ela também é tão ruda. Não está sendo tão morrosa, não está, tchau, e é, aham. E aí, do Apex é só. É, amorzinho, que. Pode ficar, estou voltando. Aqui, né? Já estou olhando para o já para o seguro clicar. Pode ficar, carei, carei. Pets, acho que não pronto. Ah, Douglas. Não me se já se me chama das praxes. Зараз тут. Це те утеплі поклоп мені де на солдця простріним жаля, яку не удійте один чи не один. Já to pauzne, co si vybážeme, že ano. Tak jsem tady zpátky, už mám přeskočit. Vím, že jsem neřekl somo, ale mám možná i v tom pokoji. Cože, ono to tady uniká, tak si budu to zalepit. Aha, spalím. Má být jako co. A ježišmarja, to je mutá, hlava. A, ona je to po každý jinak, jak jsem si to všimla. Počkej, ne, já to stejnu. Tak, to podpalí vždy. No tady zamčeno, tady taky. Pádlo nic, tak musíme hledat. Tak já to pauzu, ať ještě něco stihne, ne? Jsem tady zpátky a získal jsem pilku na to, což tady nevím na to. Aha. Co to je?
Bodin, ah. Automat só se dá problema pen, pode problema pé com navegação da vida. Ježišmarja, kam pak to vede ještě? Dobrý, jsem se to. Tak lopatou to nahrabeme. No, uhlí sem. Ale že budeme dělat co dál, to nevím. Snad příští video už bude poslední. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.